jsme se na takzvané Liliové hoře, tedy Monte Liliorum. Je to velmi zajímavé místo, které dýchá jakousi až středověkou atmosférou. Kostel je ryze barokní, je bez jakýchkoliv úprav a má tedy vynikající akustiku. Doufáme, že představíme autora v jiném světle, plném jasu, harmonie a optimistické nálady. Mě osobně tedy ta hra na historický nástroje moc baví a dají se při nahrávání nebo při kompletaci využít všech těch barev, které barokní nástroje nebo dobové nástroje skýtají. Dla mě je už to druga płyta, pierwsza była w zeszłym roku nagrywana. Bardzo ciekawe dzieło, tak jak powiedziałem, mam jedną arię, która jest dosyć trudna, ale daje dużo satysfakcji z śpiewania tej muzyki. Jakakolwiek nahrávka je potřebná, zajímavá, je dobré zaznamenat takovou hudbu, která ležela někde v archivu několik desítek, stovek let, a znovu ji oživit a právě krásné být toho součástí, protože je to důkaz pro další generaci, že jsme nezahálili a objevovali jsme nový svět právě pro budoucí generace. To play in this wonderful church with, of course, with these wonderful colleagues and very professional producer team. I like it a lot, and it gives a lot of energy to play this music. And if you have the chance to record a piece like this, then you really have the chance to get into the music, because we will repeat and repeat the things, and it's so nice to be really in the music then, and to get a really close contact to the subject. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji pozval, nalákal na tuto překrásnou Richterovu hudbu, která se jednak vrací ze západu k nám tedy, takže ať je Richter, ať je evropská hudba a příjemný poslech. V tom